Tak. Ahoj. Pro mě neznáte, tak já jsem Vašek. Jeden z vedoucích tady v kostele jinak. A než začneme, tak mám pár oznámení. První je sbor CBčko v Žilině nás pozdravuje. Když vás moc neznají, tak prej to mám vyřídit. Takový zvyk v církvích, že se lidi pozdravujou. Tak máme první pozdrav historii snad. Vlastně do zdraví. Takže kdo tam, kdo bude mít cestu kolem Žiliny, tak je může pozdravit zpátky. Nechtěl jsem jim říct, že taky pozdravujem, protože jsem nevěděl, jestli... Nechtěl mluvit za všechny. Takže English Camp, celé tak, abyste viděli, začíná na konci července. Už máme lidi přihlášený nějaký, bylo by super, kdyby ještě tak 10 lidí se přihlásilo. Takže jestli máte nějaký kamarády, kteří ještě neví o English Campu a třeba by chtěli jet a chcou se učit anglicky, a tak bude tam 20 Američanů a bude to super. Takže pozvete ještě lidi na camp. Pamatujte na to? Trička konečně dorazily. Že nový trička u Peti, si můžete koupit tričko. Myslím, že 200 stojí nebo tak nějak. Super, super. Teď tohle šedý je úplně dobrý. Úplně dobrý materiál. Že doporučuju. A jestli se na to díváte, jestli se díváte na video, a jestli se díváte přes internet, tak napište přes naše stránky na e-mail a tam taky vám klidně pošlem to tričko. Minule jsme posílali docela hodně triček a i pryč ze Šumperka, tak... Dobrý, no, tak jdem. Dneska máme přece hodně práce. To říkám vždycky, ale dneska to je pravda. A máme přece dost složitý text, který mluví o hodně zajímavých věcech. A já vždycky říkám, že v Šumperku a v České republice zvláště je hodně nevěřících lidí, že? Nebo hodně lidí, kteří říkali, já jsem ateista, ničemu nevěřím a tak. Ale co jsem zjistil, že to ve skutečnosti není úplně pravda. Že lidi úplně v Česku nejsou úplně ateisti, což znamená ateista, znamená, že jsi proti náboženství vyloženě, že máš argumenty, proč Bůh není. Že většina lidí v Česku to prostě nezajímá, je jim to jedno. No, to není ateista, tomu se říká zahraničním slovem agnostik, že prostě je mi to jedno, nezajímá mě to. Není důležitý odpověď na to, jestli existuje Bůh, myslím pro můj život. A pak je tady ještě další skupina lidí, která je taky dost početná, jsem zjistil. To jsou lidi, kteří mi řekli, no já nejsem křesťan, nebo nejsem muslim, ale myslím si, že Bůh existuje. A to je docela hodně lidí. A i tady v Šumperku hodně lidí, co by řekli jenom, já věřím nějakého Boha, úplně jakoby ne, jakoby je mi jedno, jestli je křesťanství, nebo islám prostě, nebo Svědkové Jehovovi, prostě já mám svého Boha, ve kterého věřím. A většinou, ale tady tenhle Bůh těchto lidí je, to je Bůh, který je někde v dálce, je vzdálený a ve skutečnosti nemá co říct mému životu. Jo, já věřím, že Bůh existuje, ale můj život to neovlivňuje. Jo, on nějak stvořil svět teda, protože to neumím vysvětlit jinak. A možná bude nějaký posmrtný život, ale vůbec se mi to, jinak se mi to netýká. A my jsme minule viděli, že Bůh Bible je úplně jiný Bůh než vzdálený Bůh, který tady to nějak stvořil a teď to tady nechal, aby jsme se o sebe postarali. A je to Bůh, který dokonce vstoupil do lidské historie v osobě Ježíše Krista, chodil po zemi. A minule jsme viděli, minule Janči ze Slovenska nám ukazoval, jak Ježíš aj v sobotu, což byl židovský svátek, uzdravoval lidi a pracoval. A Židi se na něj naštvali, říkali, jak to, že děláš v sobotu, to, co si to dovoluješ, v sobotu je svátek, ten se nemá pracovat. A nikoho nezajímalo, že tam Ježíš uzdravil borce, který 30 let byl chromej. Na to každý, no, super, že je zdravý, ale ty zpracoval sobotu. A to se, a kvůli tomu byli naštvaní, že ten chromej si vzal madračku, na které ležel 30 let a začal s ní chodit. A oni byli naštvaní. A my věříme, křesťani, že Bůh není vzdálený Bůh, ale že to je Bůh, který tvoří a který je aktivní v našich životech. My jako křesťani věříme, že Bůh stvořil svět. Že tady tohle tady nevzniklo jen tak z ničeho. My věříme, že Bůh nejenom, že stvořil svět, ale že, jak Bible říká, že všechno drží pohromadě. Že bez Boha by se tohle všechno rozpadlo. Bible říká o Ježíši, že on všechno drží pohromadě. Že když jako kdyby stvoření byly noty a Bůh zpívá písničku a kdyby přestal zpívat, tak to tady není. Že v takovém smyslu, že Bůh prostě, na něm jsme absolutně závislí. Že všechno drží pohromadě. A my žijeme v kultuře, my žijeme možná v kultuře, kde jsou lidi, kteří říkají, tady žádný Bůh není, věci říkají,
tady tohle tady všechno vzniklo z ničeho. Což když vědec řekne, že něco vzniklo z ničeho, tak on nemyslí nic. Oni vždycky myslí něco, jo. Byly tam nějaké fyzikální zákony, byly tam nějaké atomy. Ve vědě nikdy nic není nic. Aristoteles říkal, že nic je to, o čem kámen sní. Jo, z ničeho nemůže vzniknout, z toho nemůže nic vzniknout, protože to je nic, to neexistuje. To nemůže, jak může něco vzniknout z něčeho o tom, o čem kámen sní, prostě to neexistuje, že? A dokonce hodně fyziků věří, že svět je absolutně mechanická věc. Že od té doby, co to vzniklo, tak je to řízený jenom fyzikálníma zákonama a to znamená, že i my jsme stroj a nemáme žádnou svobodnou vůli, ale to, co máme, o čem si myslíme, že svobodná vůle a naše rozhodování, jenom iluze naše představa, že si myslíme, že něco rozhodujeme, ale ve skutečnosti je to všechno podřízené fyzickým zákonům a jenom je to naše iluze, že jednáme v něčem svobodně. Je to jenom strážka molekul a atomů a nic víc. A jestli znáte fyzika, jmenuje se Stephen Hawking, takový jezdí na křesle, tak má hlavu na tom. Ale je fakt chytrý, je si možná považený za jedno z největších fyziků žijících fyziků. Já jsem četl jeho knížku a on tam mluví právě o té svobodné vůli a jakou roli to hraje ve vesmíru. Já jsem tady přeložil z angličtiny tu jeho citaci, ve které on tam mluví o svobodné vůli. Poslouchejte, jo? On se ptá, mají lidé svobodnou vůli? Otazník. Jestli máme svobodnou vůli, kde se v rámci evolučního strmu vyvinula? Mají zelené řasy nebo bakterie svobodnou vůli? Ptá se Hawking. Nebo je jejich chování automatické ve sféře přírodních zákonů? Má několikati buněční organismus svobodnou vůli? Nebo jenom savci mají svobodnou vůli? Ptá se Hawking. Možná si myslíme, že šimpanz jedná ze svobodné vůle, když loupe banán nebo když kočka roztrhá gauč. Ale co takhle červ, který se jmenuje, teďka to asi komolím, Canerherbaridis elegans. Jednoduchý tvor, píše, který je tvořen jen 959 buňkami. Ten si pravděpodobně nikdy pro sebe neřekne, kurňa, to byla fakt chutná bakterie, kterou jsem onehdá snědl. Ale přesto má taky preference v jídle. Někdy se spokojí s neatraktivním a někdy s lepším jídlem, podle své předešlé zkušenosti. Je to činem jeho svobodné vůle? Přesto, že se cítíme, jako bychom si vybírali, co děláme, naše porozumění molekulární biologie ukazuje, že biologické procesy jsou hnané zákony fyziky a chemie a tudíž jsou determinované neboli přeturčené jako pohyby planet v jejich oběžné dráze. Říká, naše rozhodování je stejně tak determinované jako pohyby planet na oběžné dráze. Dá se vypočítat, co se stane. Pak říká dál. Nedávné experimenty v neurofyzice podporují tuto skutečnost. Podporují skutečnost, že je to náš fyzický mozek, podléhající zákonům fyziky, který určuje to, co děláme, a ne něco, co existuje mimo tyhle zákony. Například studie pacientů, které podstoupili operace mozku v bělém stavu, objevila, že elektrickým stimulováním určitých částí mozku můžeme v pacientovi vytvořit touhu pohnout rukou, nohou nebo rty a mluvit. Je těžké si tudíž představit, jak svobodně můžeme jednat, když je naše chování určeno zákony fyziky. Vypadá to tedy tak, že nejsme nic víc než biologické stroje a naše svobodná vůle je jen iluzí. On říká, Hawking se ptá, kde se vzala svobodná vůle? Když jsme byli planeta, nebo když jsme byli prach na Zemi, nebo když jsme byli bakterie, nebo když jsme se vyvinuli v rybu. Kde byl ten zázračný krok, že jsme najednou dostali svobodnou vůli? On říká, nikdy jsme ji nedostali. On říká, naše chování je jako když planeta obíhá kolem slunce. Ona nemůže jinak. A stejně tak naše rozhodování, my nemůžeme jinak. On říká, kdybyste vypočítali všechny srážky molekul a atomů ve vašem mozku, tak byste přesně vypočítali dopředu, co uděláte. My to akorát matematicky nemůžeme spočítat, tak to nevíme. A tak si myslíme, že máme svobodnou vůli, že se rozhodujeme. On říká, kdybyste to všechno mohli vypočítat, tak byste zjistili, co všichni udělají, co se stane ze Zemí, mohli byste vypočítat budoucnost na dalších milion let, co každý člověk udělá, jak se rozhodne. Naše svobodná vůle je jenom iluze, všechno jenom stroj. A všimněte si, že tímhle poznatkem, jestli to je pravda, tak tímhle argumentem nikdy nemůžete vyhrát diskuzi. Protože jestli je všechno předem daný, předurčený, tak sám Hawking k tomuhle závěru nedošel logicky svobodným uvažováním, ale tím, že mu to v mozku běhalo jinak než u někoho jiného. A nemůže tím ani nikoho přesvědčit, protože kdyby tím někoho přesvědčil, tak racionálně nikoho nemůže přesvědčit. On přesvědčí jen ty,
kteří náhodně už jsou předurčení k tomu, aby tady tomuhle uvěřili. Čili to neukazuje vůbec na to pravdivost toho tvrzení, protože nikdy nikoho nemůžete logicky přesvědčit o něčem, pro co se nemůžete svobodně rozhodnout na základě svobodné racionální volby, že to je asi pravda. Protože svoboda neexistuje. A vemte si, že v tomhle vesmíru, kde všechno stroje, jsou morální hodnoty, kdo doháje. On to říká, morální hodnoty, dobro a zlo neexistuje. Protože znásilnění malé holčičky pro zábavu v tomhle vesmíru není o nic horší, než když jedna planeta narazí do druhé. Všechno způsobuje stejný zákon. To nenabírá, protože my nemáme svobodnou vůli se rozhodnout pro to nebo ne pro to, tak to nenabírá nikde žádnou morální hodnotu, co jsme udělali. Tak když planeta narazí, to bychom taky neřekli, to je hrozná planeta. Ona zničila měsíc, tam jde vzdálené galaxii. On říká, stejně tak nemůžeš říct, to je hrozný chlap, on tam znásilnil tu ženskou, protože to, on je podřízený úplně stejným zákonem, on za to nemůže, protože není žádný on. On je stroj, stejně jako planeta, není žádný já, není žádný ty. A s tímhle seš, a tomhle věří mainstreamová fyzika. A s tímhle zůstaneme, jestli existuje vesmír, kde není Bůh a kde není smysl, tak s tímhle nakonec zůstaneme. A dneska uvidíme, že vesmír a svět je úplně jiný, než se nám snaží možná Šumpek, Česko a tady tahle ateistická společnost vykreslit. Že svět, ve kterým žijeme, je možná ve skutečnosti bližší a daleko rozumnější možná než tady tohle. Že žijeme ve světě, kde existuje dobro a zlo, kde jsou některé věci objektivně dobrý a špatný, že znásilnění malé holčičky pro legraci bude vždycky špatná a hrozná věc, nehledě na to, v jaké kultuře jste. Že věci některé mají smysl dělat a bránit a bojovat za ně. To vesmír, kde existuje stvořitel, který stvořil svět za nějakým účelem. A to svět, ve kterém existuje Bůh a který skrze Ježíše Krista nestál jenom někde opodál a díval se, jak to tady teda všechno je, ale vešel do lidské historie a dá se spoznat. A je Bohem aktivním v našich životech. To byl úvod, do čeho se dostaneme teďka. Já začnu od 16. verše v 5. kapitole. On Janči minule udělal ještě až do 18., ale kvůli kontextu přečtu ještě 16 a 18. Tam se říká, jestli máte Bible, tak se tam otočte, abyste byli se mnou. Jinak v bulletinech ten text taky je na konci, takže můžete se mnou dávat pozor tam. Text říká, židovští představení, jo, náboženští experti, kteří začali Ježíše pronásledovat, protože to udělal, uzdravil toho člověka v sobotu. Ježíš jim odpověděl, vynikající obrana, vynikající argument, co Ježíš řekl, poslouchejte. Můj otec pracuje i dnes, proto pracuji i já. A kvůli tomu ho chtěli zabít ještě víc. Neboť nejenom došel sobotu, ale ještě nazýval Boha svým vlastním otcem a tak se dělal rovným Bohu. A tady jsme skončili minule, viděli jsme, Janči říkal, že Židi věřili, že nějaké věci můžete dělat v sobotu, že se můžete pohybovat ve svým domě, že můžete dělat nějaký, že nemůžete pracovat, ale můžete se pohybovat ve svým domě, můžete jít třeba 1000 kroků, ale víc ne, protože už to by to byla práce. A Židi si taky vytvořili, co teda Bůh může dělat. Oni si vytvořili pravidlo, že Bůh vlastně může pracovat. Když si tak vezmete, Bůh je všude. A jeho dům je všechno, protože mu patří všechno. Čili on se může pohybat, on vlastně neporušuje sobotu, když to dělá. Protože se pohybuje ve vlastním domě, oni si na to vytvořili takovou kličku. A Ježíš používá ten jejich vlastní argument a říká jim, můj otec pracuje i dnes, můj Bůh pracuje i dnes, tomu věříte taky. Proto pracuji i já. Jo? Můj otec, je to můj otec, já jsem Bůh taky, říkal, pracuji taky. A oni to pochopili, co tím myslel, proto se tam píše. A kvůli tomu ho chtěli zabít ještě víc. Neboť nenom rušil sobotu, ale nazýval Boha svým vlastním otcem a tak se dělal rovným Bohu. On říkal, já jsem Bůh, proto pracuji. V některých jiných textech, teda v jiných pasážích, kde má stejný střed, říká, já jsem člověk a jsem pánem i nad sobotou. Jo, tohle jsem já stvořil, já si můžu dělat, co chci. A říká, Bůh je aktivní, Bůh pracuje. Vy to možná nechápete, ale Bůh pracuje. A jdem dál, 19. verš, to je ten dnešní text a dokončíme úplně celou tu 5. kapitolu. A tam se píše, 19. verš. Ježíš jim odpověděl na to, že ho chtěli ještě zabít. Jo? Ježíš jim odpověděl. Amen, amen, říkám vám. Nebo říkám vám pravdu, tohle je pravda, co vám říkám, to znamená amen. Pravda si nemůže sám od sebe dělat nic, jedině to, co vidí dělat otce. Cokoliv dělá on, to podobně dělá i syn. Já zase půjdeme verš po verši, já se budu zastávat trochu to komentovat. Já jsem dneska, nevím, jestli jste dneska viděli na ulici Svědky Jehovovy tady, kdo šel po hlavní třídě.
To je taková sekta, oni věří, že Ježíš není Bůh, že jenom, oni věří, že to je ve skutečnosti archanděl Michal, že to nevěděli, a že existuje jenom jeden Bůh a křesťanská trojice, že křesťani věří, že Bůh existuje ve třech osobách. Otec, Syn a Duch Svatý a ti všichni jsou jedno. A oni používají tenhle text, jeden z textů, co říkají, vidíte, tady se píše, Syn nemůže sám od sebe dělat nic. To znamená, že není Bůh, protože by mohl dělat nic. Ale já si myslím, že to ve skutečnosti znamená úplně opak. Jo? Jak jsem říkal, křesťani věří, že Bůh existuje ve třech osobách. Otec, Syn a Duch Svatý. A Ježíš říká, já dělám, a podívejte se, jak pokračuje ten text. Syn nemůže sám od sebe dělat nic. Ale co dělá? Jedině to, co vidí dělat otce. Cokoliv dělá on, to podobně dělá syn. Ježíš říká, já dělám to, co dělá otec. Říká, jestli tohle argument, že Ježíš není Bůh, tak si myslím, že to je hodně špatný argument, protože jaký člověk by mohl říct, já dělám to, co dělá Bůh? To samé, co dělá Bůh, to dělám taky. To nemůže říct nikdo jiný než Bůh sám, že? To je strašně divný. Jestli Ježíš není Bůh, tak tahle věta je ta nejdivnější věta na světě. Cokoliv dělá on, to podobně dělám já. Já sám od sebe nic nedělám. My to děláme spolu, tím chce říct. My děláme stejné věci spolu. On pokračuje. Otec miluje syna a ukazuje mu všechno, co sám dělá. A ukáže mu ještě větší skutky, abyste jen žasli. Otec miluje syna, ukazuje mu všechno, co sám dělá a ukáže mu ještě větší skutky, abyste jen žasli. A tady si myslím, že ty Židi, to byli Židi, ty experti na Boha, to bylo ty lidi, co stáli kolem. Ti ho poslouchali. To jsou jeho posluchači tady v tomhle kontextu. A myslím, že teďka ty Židi, experti na Boha, vůbec neví, o čem Ježíš mluví. Jako často tady v téhle knižce. A on říká, co ukáže, abyste jen žasli? Jaký větší skutky? A Ježíš v následujících verších ukáže, o čem mluví. On bude mluvit o věčném životě. A to bude téma, ve kterým dneska budeme. Budeme se bavit, co je věčný život. A následující verše jsou fakt nadupaný teologicky a nestihneme se zabývat úplně vším, co tam je. A jestli chcete jít víc do hloubky v tomhle textu, tak na skupinkách, ti z vás, kteří máte skupinky, tak se tomu věnujte ještě víc. A já si myslím, že hlavní téma těch následujících veršů je věčný život. A o tom se dneska budeme bavit. O tom, že život není jenom souhra akcí a reakcí v našem mozku, nebo předurčená schoda náhod ve fyzickém materiálním světě, ale život je o poznání Boha a o poznání pravdy. A je to život, který nekončí jen fyzickou smrtí, ale pokračuje dál. A Ježíš nám v následujících verších řekne znaky nebo charakteristiky toho, jak tenhle věčný život, nebo charakteristiky člověka, který má věčný život, jak vypadají. Jak vypadá takový člověk, který to má ten věčný život. Budu mít 6 bodů z těch následujících veršů. Když si to píšete, tak budu mít 6 bodů z těch následujících veršů. Verš 21. Ježíš říká, to je první věc, jo? Takže Ježíš mu odpověděl, amen, amen, říkám vám, syn nemůže dělat od sebe nic, jedině to, co vidí dělat otce, cokoliv dělá on, to dělá i syn. Otec miluje syna a ukazuje mu všechno, co sám dělá a ukáže mu ještě větší skutky, aby jste žasli. A teďka říká, neboť jako otec křísí mrtvé a dává život, tak i syn dává život těm, kterým chce. To je první verš, za který budeme mít ten první bod. První znak nebo první charakteristika věčného života je následující z tohoto textu. Bůh nebo Ježíš dává život komu chce. Proč je jasný, ne? To nemusíte nějak hledat. A tohle je docela důležitá pravda. Aby jsme věřili, že Ježíš dává lidem život, těm, kterým chce on. A to poukazuje na následující skutečnost, že Bůh nedává věčný život těm, kteří chtějí, ale těm, kterým chce on. To je brutální, ne? Protože milost v křesťanství není něco, o co se přihlásíme, ale něco, co nezaslouženě dostaneme. Možná křesťanství je nejvíc nefér náboženství, protože místo spravedlnosti, kterou si zasloužíme, nám dává milost, kterou si nezasloužíme. A Bible mluví, že kdyby byl věčný život, neboli život s Bohem, o tom, že kdo chce, tak si řekne,
tak by ho nikdo nezískal, protože nikdo by si ve skutečnosti neřekl. Jasně, lidi touží žít věčně, že? Lidi touží žít věčně, každý vám řekne, já chci žít věčně, ale co myslí, co tím myslí? Já chci být v nebi a hrát golf, já chci jíst to samé jídlo, co mám rád věčně, chci mít nějaký druh sexu, který jsem ještě nezažil a chci se to dožít. No, takových je většina lidí. Ale opravdový věčný život, jak ho popisuje Bible, není o tom, že budu dělat to, co mě baví teďka na věčnost, tady budu muset chodit do práce přitom, ale popisuje věčný život úplně jinak. Bible popisuje pravý věčný život jako život s někým, kdo je věčný. Život s tím, kdo je zdrojem věčnosti, radosti a štěstí, s Bohem samotným. To je podle Bible věčný život. Život s Bohem. A podle Bible tohle nikdo nehledá sám od sebe. Kdyby to bylo na nás, aby jsme se rozhodli, kdo teda získá tenhle věčný život, kdo chce žít s Bohem na věčnost, tak by všichni řekli, ne, já si budu dělat svůj vlastní věc. Kdyby nás Bůh nechal, aby jsme si vybrali, tak Bible říká, že všichni by si vybrali peklo, jak tomu říká Bible, ne Boha. Všichni si vyberou sebe, ne Boha. Všichni by šli do záhuby, to říká Bible. Nikdo nehledá Boha, ne, ani jeden. Nikdo není spravedlivý. Protože naše pýcha, náš hřích vždycky vítězí nad naší pokorou a naší zbožností bez něj. Ale dobrá zpráva je, že i když my bychom šli ze své vlastní volby do záhuby, tak Bůh si vybírá. Ježíš má moc dát život, komu chce. A někdo možná řekne, není to nespravedlivý? Je to nespravedlivý. Protože nikdo si život nezaslouží. V tom je to nespravedlivý, ne, že někdo nestane. A Ježíš ho dává svobodně ze své vlastní dobroty. A jestli jsi křesťan teďka, tak je to velký pozbuzení. Protože Bůh ti dal život. Jestli tohle není pozbuzení, tak už nevím co. A jestli jsi nejsi věřící, tak je to taky pozbuzení, ne? Protože znáš lidi, kteří jsou kámoši s tím, který ti věčný život může dát. A můžu se za tebe přimluvit. A my se rádi přimluvíme za každého nevěřícího, protože my známe Boha, který dává věčný život. Bůh dává život těm, kterým chce. Ne těm, kteří si to zaslouží. Bůh dává život těm, kterým chce, ne těm, kteří si to zaslouží. Bible říká, že cestu k Bohu si nemůžeme zasloužit. Že to není jenom první, ne těm, kteří si vybírají, a druhý, ne těm, kteří si to zaslouží. Bible o nás mluví jako o hříšnicích. Jo. Jsme hříšní lidé, kteří nechcou Boha. Myslím, jako, a většina z vás tady bylo nevěřících, a nebo jsou. A pořád to víte. Nechci s Bohem mít nic společného. Bible nás mluví, že jsme sebecentričtí, i naše dobré skutky jsou většinou pro nás. A není to tak, že v nebi budou dobří lidi a v pekle ty špatní a v nebi budou ti, co to zasloužili a v pekle budou ti, co to zasloužili. V pekle budou ti, co si to zasloužili a v nebi budou ti, co si to nezasloužili. Protože měli být v pekle s nima, že? V nebi budou ti lidi, kterým Bůh dal život, ne, kteří si ho zasloužili. Všichni jsou špatní, Ježíš dává některým život, odpuštění. A teďka další ty verše popisují vlastně, když teda Bůh vám dá život, jestli to je fakt pravda, že Bůh někomu dává život, věčný život, jak ten člověk vypadá. A to bude těch dalších 5 bodů, bude, jak člověk vypadá, kterým Bůh dává život. Jdem dál. Verš 22. Otec nikoho nesoudí. Super. Ale svěřil veškerý soud synu. Kurňa. Aby všichni ctili syna, jako ctí otce. Kdo nectí syna, nectí ani otce, který ho poslal. No, první, ten druhý bod je úplně krátký. Lidi, kteří mají věčný život, ctí syna stejně jako otce. Což znamená, že křesťané věří, že Ježíš je Bůh. A ti, kdo mají věčný život, ctí syna stejně jako ctí otce. Jestli mi řeknete, že máte věčný život, ale Ježíš není Bůh, pak ho nemáte. Protože Ježíš říká, že ti, kterým dává věčný život, ctí syna jako ctí otce. My říme, že Ježíš si zaslouží všechnu naši chválu. Že není je něčím, co Bůh stvořil, ale Bůh sám, druhá osoba trojice. To je celkem jednoduchý. Jdem dál. Ctí syna jako ctí otce. 24. Amen, amen, říkám vám. Zase pravdu vám říkám. Tohle je pravda. Poslouchejte, tohle je pravda, co vám říkám.
Kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má věčný život. Nepřijde na soud, ale již přešel ze smrti do života. Jo, třetí, znak lidí, kteří mají věčný život, je ten, že slyší Ježíše, když mluví a věří Bohu. To je taky celkem jednoduchý, ne? Bůh lidem nedává věčný život jako nějakou superschopnost. No, tady máš věčný život a hlavně ho nestrať. Ale věčný život je přesně to, co se o něm píše. Je to život. Není věc, kterou dostaneme, kterou nosíme na krku a bojujeme proti jakoby zlu, aby nám ho nesebrali. Ne, život je skutečnost. Bůh nám dává život. Bůh mění lidem život a tím mění ani je. A když říká, kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má věčný život. Ne, dostane ho někdy v budoucnosti, ale má věčný život a nepřijde na soud. Ale již, teď, již přešel ze smrti do života. Jo. Je to něco, co se děje teď, ne co se stane někdy potom. Nikodemovi Ježíš říkal, jestli chceš vidět Boží království, musíš se narodit znovu. Teď se něco musí stát, musíš se změnit, musíš se narodit znovu. Je to něco, co musíš zažít teď, ne potom. Musíš mít nový život a s novým životem přichází změny. A všichni, co se tady věří, jak to můžete potvrdit. Že jste dostali nový život, Bůh vás změnil, prožili jste něco, každý to prožil úplně jinak, někdo v tom byl vychovaný, hodně z nás tady je, co uvěřilo, až když jim bylo 15, 16, 17, 18, 19, 20, libo dokonce přes 30. A stala se změna. Někteří se předtím ani nedotkli knížky a teďka nedočtete, protože Bůh vám dává tady tohle, že chcete číst. Někteří jste předtím jenom nadávali a byli jste nespokojení a teďka ani třeba prostě nemluvíte. To je taky zázrak u některých. Někteří jste najednou poslušní rodičům. Cítíte, že vás Bůh usvědčuje v tom, že byste se měli jinak chovat. Někteří chodíte dokonce do kostela. Čili věci, co byste nikdy nejeli předtím. Je to úplně nový život, to změna. Bůh vás mění a tady tohle jsou taky malé věci, že, které Bůh mění, ale Bůh mění naše touhy. A jeden ze znaků nového života je, že když Ježíš mluví, tak ho lidi, kteří mu patří, slyší. Když ho slyšíme mluvit skrze tuhle knížku, když slyšíme jeho slova, tak víme, že to je pravda. Ježíš v pár kapitolách potom ve stejné knížce Janově říká následující věc. On říká, mé ovce slyší můj hlas a já je znám a následují mě. Mé ovce slyší můj hlas. Já jim dávám věčný život. Samý téma. Nezahynou na věky a z mé ruky je nikdo nevyrve. On říká, moje lidi jsou jako moje ovce, já jsem jako jejich pastýř. A když řeknu, tak ovce, oni slyšejí můj hlas, oni mě znají a oni mi důvěřují, oni ví, kdo jsem a následují mě. A jeden ze znaků toho, že máte věčný život, že patříte Ježíši, že Ježíš vám dal znovu život, tak je, že se to projevuje tak, že když mluví Ježíš, tak ho slyšíte a následujete. Když mluví, tak víte, že to je on. A víte, co říká, že je pravda. A tohle je taky jedna z věcí možná, kterou poznáte jako první, když na vás Bůh pracuje. Že najednou, když je té Bibli, tak to není už jenom nesmysl, který se vám teď křesťaní snaží tlačit do hlavy, ale to čtete, ale začíná to být pravda. Začínáte si, že možná nebyl takový blázen, jak jsem si myslel. A to je možná, já si myslím, že to je jedna z prvních věcí, kterou Bůh, když mění člověka, tak mu tohle ukazuje. Že když mluví, tak mu můžeš důvěřovat. Že ty akce, co dělají křesťaní, není jenom o tom, že mají nějaký koníček, ale že opravdu věří, že to je pravda a vy začínáte cítit, jo. V tom možná je pravda, možná jsem nežil v pravdě doteď. A to je první známka toho, že Bůh ve vás něco dělá, protože vám otvírá oči a uši k pravdě. Říká, kdo slyší mé slovo, věří tomu, který mě poslal, má věčný život. Verš 25. Čiž znak lidí, kteří mají věčný život, je, že slyší Ježíše, když mluví a věří Bohu. Verš 25. Amen, amen, říká vám, přichází chvíle a už je tu, kdy mrtví uslyší hlas Božího syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Jo, to jenom rychle, že ti, kdo slyší Ježíše teď, ho uslyší i potom. Že to je něco, co už se děje teď, že ty, kdo když slyší Ježíše, co jdou za ním, ho uslyší, až řekne vstávej. Až umřeš, on řekne vstávej, pojď za mnou. A ti, kteří ho slyšeli ve svém životě, ho uslyší i v dalším. 28. Ne. 26? Ne, 26. Jako má otec život sám v sobě, tak ho dal i synu,
Ne, tak dal i synu, aby měl život sám v sobě. A dal mu také pravomoc konat soud, protože je syn člověka. Nedivte se tomu, přichází totiž chvíle, kdy všichni, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas, tady to máme, a vyjdou. Teďka říká, ti, kdo konají dobro, budou vzkříšeni k životu, ale ti, kdo konali zlo, budou vzkříšeni k soudu. Další znak věčního života je, že konáš dobro. Dobrý skutky jsou znak věčného života. A tohle není verš o zásluze. Tohle není verš, dobří lidi si zaslouží nebe, teda a špatní lidi si zaslouží peklo. Nebude to tak na konci, že tady bude parta lidí, kterým Ježíš nechtěl dát život, ale oni se chovali tak dobře, že řekne, tak teda pojďte, no. Já jsem nechtěl, ale byli jste moc dobří. No tak vás musím vzít. Jo, to není o tom. Ten první verš pořád platí, že Ježíš dává život komu chce. Tenhle verš je citováním holé skutečnosti. Protože řekli jsme, že těm, kterým Bůh dává nový život, ty taky proměňuje. Proměňuje k novému životu, ve kterém ho následujeme. Ve kterém milujeme Boha ze všeho nejvíc, celého vlastního srdce, jak říká Bible, a bližního svého, jako sama sebe. A tohle je verš citování skutečnosti. Jestli známe Boha, tak budeme konat dobro. Ale jedno je kořen a druhý je ovoce. Ovoce, ty dobré skutky, jsou důkazem toho, že máme věčný život, ne podmínkou, aby jsme ho získali. Myslím, že to chápete, ne? Kdyby za mnou přišel vrah, který pokračuje vraždění, řekl, víš co, já mám všechny ty znaky. Já věřím Boha, cítím se skvěle, slyším, když Ježíš mluví z Bible, no to vraždění mi dělá problém. Já mu řekl, tyjo, to je známka toho, že si Boha nikdy nepoznal. Protože koho Bůh zachraňuje, jako mu dává věčný život, tomu ten život mění, protože to je nový život, který mu dává. Říká, ten nový život ti dává odpor k hříchu a touhu po spravedlnosti. A nový zákon je v tom dost jasný, že my, kteří si říkáme křesťani, tak bychom se měli důkladně podívat na svůj život a říct si, je můj život poznamenaný touhu po spravedlnosti a odporem k hříchu. Já vám přečtu zajímavý verš, co se říká v 1. Korinským. A Pavel tam říká docela hustou věc. Říká, copak nevíte, že nespravedliví nebudou mít podíl na Božím království? Nepleťte se, smilníci, modláři, cizoložníci, rozkošníci, zvrhlíci, zloději, lakomci, opilci, pomluvači, ani vydří duchové, nebudou mít podíl na Božím království. Říkal lháři, říká vy všichni, to jsme my všichni. Někteří z nás to jsou tenhle týden jenom. Kdo není lhář tady z nás? Někdo možná dokázal dneska nelhat. On říká, a takový jste někteří byli, než jste se nepolepšili. Já to neříká. On říká, a takový jste někteří byli, ale jste omyti, jste posvěceni a ospravedlněni jménem Pána Ježíše Krista a duchem našeho Boha. On říká, takový jste vy byli někteří. A nestalo se, že najednou jste si teda rozhodli nosit kravatu a nepít pivo a pomáhat babičkám přes přechod. Ne, Bůh vás zachránil, Bůh s vámi něco udělal, on vás omyl, on vám odpustil, on vás zachránil. A Bible říká, že jestli jsi nevěřící, jestli nevěříš v Ježíše, jestli se nepřihlašuješ k jeho jménu, jestli on není tvůj pán, tak budeš souzen spravedlivě a spravedlivě odsouzen. Boží soud pro ty, kteří páchají zlo a kteří Bohu nepatří, neurčí vinen nebo nevinen. Boží soud určí jenom do jaké míry vinen. Proto potřebujeme Boží milost, která je v Ježíši. Ne spravedlnost, kterou si myslíme, že máme v sobě. Protože před Bohem nemůžeme nikdo obstát. Ale dobrá zpráva je, že Bůh dává život, že Bůh mění život těm, kteří věří v jeho jméno. Čtvrtý znak je tedy konání dobra. Dobrý skutky, ovoce toho, že nám Bůh dal nový život, ukazuje na to, že ho máme. Jestli váš život není poznamený touhou po spravedlnosti a odporem k hříchu, pak hodně silně pochybuji, že ho vůbec máte. I když to není podmínka, abychom ho získali, je to ovoce, podle kterého poznáme, že ho máme. A docela brutální ovoce. Jako.
My můžeme si říkat, jsme ospravedlnění z víry, Bůh nám to dává zadarmo a všechno, ale Bůh nám dává nový život. Bůh nám nedává jenom, jak jsme říkali předtím, tady máš věčný život na straně ho a já zase půjdu jinam. Bůh nám dává nový život. Dává nám ho z nějakého důvodu. Tady jsem ztratil. Verš 30 až 35. Sám od sebe nemohu dělat nic, jsme předtím četli. Jak slyším, tak soudím, můj soud je spravedlivý, protože nehledám svou vůli, ale vůli toho, který mě poslal. Svědčím-li sám o sobě, mé svědectví není pravé. Jo, říkám, já jsem nevinen, takže je to pravda, on říká. Když někdo svědčí sám o sobě, tak to ještě nestačí, že? Svědčí však o mě někdo jiný a vím, že jeho svědectví o mě je pravdivé. Říká, Bůh o mě svědčí. A pak říká ještě Jan, poslali jste k Janovi a ten vydal svědectví o pravdě. Jan Křtitel tady mluví. On kázal, že on kázal na poušti, čiňte pokání, odvraťte se od svých hříchů, nebeský království je blízko. Já ovšem, a ještě o Ježíši říká, přichází někdo, kdo je větší než já, beránek Boží, který snímá hřích světa. On říká, já ovšem nepřijímám svědectví o člověka, ale toto říkám pro vaši záchranu. On byl hořící a zářící lampou. A vy jste však chtěli by ho světle poradovat jen na čas. Říkal, mluvil pravdu. Vy jste se poslechli, ale pak jste odešli. Neudějme stejnou chybu. Hodně z nás si přečte Bibli, poraduje se jak farizové a pak se zase odejdou dělat svoje vlastní věci. On pokračuje. Vy jste si ho poslouchali, seděli jste si s popcornem, poslouchali, jak mluví o pokání a o tom, že Ježíš snímá hřích světa, ale pak se odešli diskutovat o nějakým novým teologickým tématu. Mám ale větší svědectví než Janovo. Skutky, které mi dal otec, abych je vykonal, samotné skutky, které dělám, o mě svědčí, že mě poslal otec. On říká, já tady odpouštím hříchy, já tady pracuji v sobotu a je to v pohodě, měním vodu na víno, křísím mrtvý, uzdravuji nemoci, co chcete víc, abyste slyšeli pravdu. Dělám to tady přímo před váma. Jediný, co vy, tak jste naštvaní, že jsem to udělal v sobotu. A sám otec, který mě poslal, o mě vydal svědectví. A teďka říká docela brutální věc. Tohle říká náboženským lidem, kteří byli známi tím, že Boha znají nejlíp v té společnosti, že jsou největší experti na Boha, že nejvíc znají Bibli, znají dokonce naspamět celo. A on jim říká, vy jste ale nikdy neslyšeli jeho hlas a neviděli jeho tvář. Jeho slovo vás nezůstává, neboť nevěříte tomu, kterého on poslal. Zkoumáte písma, Bibli, tuhle knížku, neboť se domníváte, že v nich máte věčný život. Ale ta svědčí o mně. Nechcete ale ke mně přijít, abyste měli život. Pátý znak. Bible nám svědčí o Ježíši. Jeho slovo v nás zůstává. Jestli máme věčný život, tak Bible nám svědčí o Ježíši a to slovo v nás zůstává. Máme věčný život, tak Bible není jenom další literaturu, kterou máme v knihovně vedle Honzíkovy cesty. Ale to něco, co nám říká, jak je Bůh. A říká nám to přímo skrze osobu Ježíše. A Ježíš říká, když se podíváte na mě, tak vidíte Otce. Ježíš říká, já a Otec jsme jedno. Proto ji studujeme, proto se o ní pořád bavíme. Proto je tady už několik tisíc let a je to pořád nejčtenější knížka na světě, protože ukazuje na to, jak je Bůh a Bůh skrze ní mluví. A říkají, vy experti, říkají Ježíš, vy teologové, vy víte všechno, vy víte všech 613 zákonů, vy víte, co znamená hebrejský svícen, vy víte přesně, jak je postavený stánek v Exodu, z jakých látek, co se má kam dát, vy víte přesně, co říká prorok Izajáš, Jeremiáš, o čem je 39. kapitola a vy to umíte udělat naspaměť. Ale nevíte, kdo jsem já. Mě nepoznáváte. To svědčí o tom, že tu knížku jste ještě pořádně nečetli. Protože ta ukazuje na mě. A vy můžete číst Bibli celý život, ale si minete tu skutečnost, že svědčí o Ježíši, tak jste ji vůbec nikdy nečetli. Celá knížka ukazuje na Ježíše. Celý starý zákon, každá kapitola ukazuje na Ježíše. Každá kapitola nového zákona. A starýho taky. A další věc. Bible nám svědčí o Ježíši. Jestli máme věčný život, tak to víme. Tak to vidíme, že Bible nám svědčí o Ježíši. A další věc je ta,
že jeho slovo v nás zůstává. On říká, zkoumáte písma, neboť se domníváte, že v ní máte věčný život, ale ta svědčí o mně. Nechcete ale ke mně přijít, abyste měli život. A předtím říká, vy jste ale nikdy neslyšeli jeho hlas, neviděli jste jeho tvář, jeho slovo ve vás nezůstává. Neboť nevěříte tomu, které on poslal. Křesťané nejsou lidi, co jedno za týden ukážu v kostele, pak se modlí ke zdi někde a občas pomůžu bavit se přes přechod. Jsou to lidi, ve kterých Boží slovo žije a zůstává. A nejenom, když je dobře a všechno máme fajn a Bůh nám dáváme všechno a my si přečteme verš, Bůh je můj pastýř, mám se dobře. Ale když je špatně, když manželství stojí za houby a my nevíme, co dělat a nejradši bychom se odstěhovali, jak říká Bible, ženská je naštvaná, radši se odstěhuje na střechu, než tam být s ní v jednom pokoji, je biblický verš. A když je to špatný, když peněz není dostatek, když dítě je pryč, když nás vyhodí ze školy, když nás vyhodí z práce, tak v tom momentu zůstává v tobě Boží slovo. Ne když je dobře a citujete si Bůh, ale skrze Boha skvěle vítězíme. A máme na tričku Jan 3.16, ať tomu všichni věří s náma. Ale když špatně, Boží slovo vás zůstává, nejen na chvilku, ale zůstává, to znamená, je pořád tam. Aktivní. Znak věčného života je nejenom, že Boží slovo znáte, ale že ve vás zůstává, protože vám ukazuje na to, kde je Ježíš. Ne když všechno klape, ale když se všechno kolem hroutí, nemáte co jíst, tak pořád víte, co Bůh říká skrze tuhle knížku vám. Čili pátý znak byl, Bible nám svědčí o Ježíši a jeho slovo v nás zůstává. Verš 41. Říká, já nepřijímám chválu od lidí. Pořád si musíme uvědomit, že tohle říká lidem, kteří tvrdí ostatním, že znají Boha. Možná lidem jako my. No, nemyslíte si, že to říká nějakým parchantům tam, kteří to nevěděli a my to teďka víme. To říká náboženským lidem, on to říká lidem, kteří měli ukazat ostatním na Boha. A tohle jim říká, nepřijímám chválu od lidí, ale poznal jsem, že v sobě nemáte Boží lásku. Myslím si, že vám to řekne Bůh. Já jsem přišel ve jménu svého otce a nepřijímáte mě. Kdyby jiný přišel ve svém vlastním jménu, toho přijmete. Jak byste vůbec mohli uvěřit? Přijímáte chválu jedni od druhých, ale chválu, které od samotného Boha nehledáte. Šestý znak věčného života je, že lidi, kteří mají věčný život a znají Boha, tak hledají chválu Boha, ne lidi. A poslouchejte tyhle znaky věčného života, protože tohle vám říká, to je o vás. To se ptá, máte to nebo nemáte? Ne podmínka, abyste to dostali, ale fakt, skutečnost, jestli ho vůbec máte. A Bůh nás někdy povolává do těžkého terénu. Teď ti farizové Ježíš říká, vy jste pokrytci. Se dívá na náboženský lidi a říká to možná to samé, co by řekl Šumperk o nás. Pokrytci. A to jim říká Bůh, vy jste pokrytci. Náboženství máte jako něco, co vám dává váženost před ostatníma. Co vám dává postavení, co vám dává vzdělání. Když se modlíte, tak se chcete zalíbit lidem. Ježíš říká v Matouši 5, říká, vy když dáváte, tak pochodujete, tleskáte, aby vás všichni viděli, jak dáváte do truhlice peníze, aby viděli, kolik jste dali, aby si všichni mysleli, to ten zbožný člověk tam dal tisícovku. Když se modlíte, tak se modlíte na ulicích, aby vás lidi slyšeli, jak jste strašně nábožní, místo toho, abyste zalezli do svého pokojíčku a modlili se, když vás nikdo nevidí. Protože takový modliče má Bůh rád, který se nemodlí pro lidi, aby je viděli, jak jsou strašně náboženští, ale kteří se modlí k Bohu upřímně. On říká, vy v sobě nemáte Boží lásku. Přijímáte chválu jedni od druhých, což dobré, dobře jsi to tam řekl. Ale chválu, která od samotného Boha nehledáte, je vám víc záleží na tom, co si myslí ostatní lidi, místo toho, co si o vás myslí Bůh.
Možná například. Společnost kolem nás, tady v Šumperku, si myslí, že sex, co pár lidí probudilo, že sex není moc významný. Že holka je od toho, to říkají kluci, holka je od toho, aby si si užil, aby si využil. Proč bys si ji nemohl využít? Proč bys se s ní nemohl poradovat? Proč bys ses nejdřív musel zavázat, že s ní zůstaneš, že se o ní postaráš a vzal si ji za manželku, než bys s ní sdílal sex? Sex, to není taková záležitost, ne? Tak se s ní vyspí už. Mně jedno, co si Šumperk myslí. Mně jedno, co si ten nějaký idiot v hospodě myslí, že bych měl dělat. Mě zajímá, co Bůh si myslí. A on si myslí, že holka není kanál pro chlapa. Že kluci, kteří nejsou připraveni, aby byli s ženou, aby s ní sdíleli život, aby se o ní postarali, s ní nemají právo sdílet tady toho. Jsou ještě mladí idioti a nemůžou se postarat o sebe, tak nemají právo mít ženu, o kterou se nedokážou postarat. Já se nepotřebuji zalíbit lidem tady v Šumperku a říct jim, tak jo, tak jsi dobrý teda, že jsi porušil to své náboženství a že ze svojího kus spíš. Ale Bohu, který stvořil svět tak, ve kterým má smysl dělat určitý věc a nemá smysl dělat jiný věc. A tak to pokračuje, že ze vším, jak dáváme své peníze. Dáváme své peníze tak, aby jsme se zalíbili Bohu? Nebo někomu jinému? Nebo sobě třeba? Jak trávíme svůj čas? Jak mluvíme? No, tady všichni jsme v kostele, tady všichni mluví náramně, tady jsme všichni náboženští, budu se to modlit, bratře. Jak mluvíte, když tady nejste? Jak mluvíte, když jste v práci? Bůh není jenom v kostele a když odejdete do práce, jak sedí vás okna, ale nevidí vás. Bůh je tam s váma. Hledáte chválu od Boha tam. Nejen tady. Tady je lehký být pokrytec. Jak navazujeme vztahy, jak navazujeme přátelství? Hledáme chválu lidí nebo hledáme chválu Boha? Vyznačuje se tvůj život tím, že hledáš chválu Boha a ne chválu lidí. A tohle pořád nejsou podmínky, že tohle musíš dělat, aby získal věčný život. Ne, věčný život je zdarma, Bůh ho dává zdarma. Ale když Bůh dává život, tak ti taky mění a tohle je znak toho, že to máš. Protože není nikdo, kdo má věčný život a myslí si o tom, co si o něm myslí, je pro něj důležitější, co si o něm myslí ostatní lidi víc, než co si o něm myslí Bůh. Taky člověk neexistuje. A Ježíš to neříká tak sladce, tak hoši, zamyslete se. Já vím, že tady to s tou chválou lidi přeháníte, ale tak však znáte Bibli. On jim říká, vy v sobě nemáte Boží lásku. Vy v sobě nemáte lásku pro Boha, vy ho nemilujete. Kdybyste ho milovali, tak vám záleží víc na něm, co říká on. To je docela brutální, když vám někdo řekne, že když si říkáte celý život, že jste věřící a někdo vám řekne, a Bůh vám to řekne. Víš, ty v sobě nemáš Boží lásku. Ve 45, dokončíme to. Nemyslete si, že já vás budu žalovat před Otcem. Ten, kdo na vás žaluje, je Mojžíš, v něhož doufáte. A Mojžíš ti myslí Tóru, ti myslí Bibli, to, co Mojžíš napsal. Bible o vás žaluje. Neboť on psal o mě, vy říkáte, že věříte, že ji následujete, ale nejdete za mnou. Když ale nevěříte jeho spisům, jak uvěříte mým slovům? On říká lidem, kteří znali Bibli naspaměť. Oni se fakt, a neříkám jako to na cásku, oni se museli naučit Bibli naspaměť. Oni mohli odrecitovat tohle slovo od slova hebrejsky. On říká, když vy tomu nevěříte, jim říká. Když ale nevěříte jeho spisům, jak uvěříte mojím slovům? Říká, vy jste sami odsouzeni svým životem, svým svědomím, své schopností číst Bibli. A přesto jste pořád ke mně slepí. Vy slyšíte kázání, když vám někdo říká, takový je Bůh, tohle chce. A vy se rozhodnete, já to nechci slyšet, já jdu domů, cepnu seriál. Jako kdyby v tom byla pravda.
Já bych chtěl, aby jsme se bavili o tom, co Ježíš říká. Takhle máme, takhle vypadají lidi, kteří mě znají. Ale není to jenom, tohle není jenom, na jednu stranu je to napomenutí, podívej se na svůj život. Je to život někoho, kdo patří Bohu, nebo není. A jestli není, tak čin pokání a věř Bohu, on ti život změní. A na druhou stranu je to pozbuzení, protože plno z nás si tohle uvědomuje ve svém životě, že Bůh to dělá. Že máte touhu pochválit Boží výsež po lidech. Že ve vás slovo Boží přetrvává. Že cítíte jeho blízkost. A je to pozbuzení, že to svědčí skutečnosti, že máte nový život. A není ten nový život, ale je to věčný život, který nekončí. A jestliže ještě neznáte Ježíše osobně, my chceme, abyste ho znali. Abyste nešli před Boží soud ze svou obhajobou, co všechno dobrýho jste udělali v životě, a pak totálně před Bohem selhali. Ale abyste šli spolu s námi před Ježíše s prázdnýma rukama a říct, já se do nebe nedostanu, já potřebuju tvoje odpuštění a tvoji milost. A dostali milost. Milost, která není jenom o omilostnění hříšníka, ale to obrovská milost, která vám nejenom odpustí, ale která vás aj promění. To je milost, kterou dává Bůh. Bůh nenabízí jenom odpuštění, když odpuštění nabízí, on dává proměnu. On neodpustí jenom vrahovi. On ho promění. On ho promění člověka, který chce následovat Boha, který chce hledat chválu Boha víc než chválu lidí. Promění lidi někoho, kdo má tyhle znaky věčného života, kdo jde za Bohem. Milost, která nejenom promíjí, ale která taky proměňuje. Jak je ta písnička? Amazing Grace. How sweet the sound. Tak Oče, prosím tě, aby jsme mohli vnímat tady tuhle milost, která nás nejenom odpouští, ale která nás dohromady proměňuje a mohli bychom vidět, jak ty pracuješ na našich životech, že se odvracíme od zla, tíhneme k dobru. Že slyšíme tvoje slovo, že víme, že když čteme tady tuhle knížku, tak ty mluvíš a tvoje slovo v nás zůstává, protože věříme tomu, který tě poslal, věříme Otci. A prosím tě, jestli jsou lidi, kteří tě neznají a kteří možná už slyší tvůj hlas. Kteří slyší, když tohle se říká, že to není jenom výmysl, ale že v tom možná je pravda. Že možná není pravda to, že tohle je všechno jenom stroj a nic tady nemá smysl a že se nemůžeme rozhodnout pro nic, ale že je tohle svět, který je naplněný zlem, dobrém, spravedlností, nespravedlností. Je to taky svět, kde je naděje. Kde je naděje, že existuje dobrý Bůh a ne špatný, ale dobrý Bůh, který zachraňuje lidi. Který přijdou s prázdnýma rukama, protože nemají co nabídnout. Ale mají hodně co dostat. Amen.